Čus, jsem Šmrnka a dneska další video z dalších Lucky Bloků s Martinem a Bublou. Čus. Ahoj. Bubla má ještě asi evidentně game mode, nebo což je to? Co, nic jsi neviděl. Jasně. Dneska to bude trošičku těžší, protože jsme teďko tady na to koukali, budeme mít dneska pátý závod. A už je tam napsáno, že hard. No, takže... Bude to zajímavý. Já jsem hlavně zvědavý, kam, o co, že tady na tom závodě budu první. Já už to vidím, že na těch prostě easy to bylo úplně, to tady jsem byl úplně poslední a teď jsem nebudu prostě první. Ne, sorry, já vím, že budu poslední, to je jedno. No, jako snaha byla, ne? Jo. Jasně, jo, pohodě. No, dobře, tak vrhneme se do toho, to ten závod, já si ho ještě momentálně teda pamatuju, když jsme ještě nějak jako nedávno, před třema, čtyřma rokama, točili, tak je to o tom, že v podstatě máme tam úplně totálně obří hrad a my budeme muset procházet právě tím hradem a vím, že to bude fakt jako hodně těžký, že tam spavnou monstra všude a takhle. Máme se zase těšit. No, takže asi tak, pokud se vám bude dobrý kolí, běžete samozřejmě like a jo, prostě jdeme se do toho vrhnout. Tak, počkej, tady, jo, dobrý, hodím to tam. Kámo, já vždycky si říkám, že se vás to portlo nebo ne, protože já vždycky vás nevidím. Jsme tady. Ty krása, ale... nechci mi říkat, je to fakt jako hrozně děsivý, jak to máš jako v té tmavě modrý. Jo, teď počkej, budeme mít vlastní tu. No, každý má svůj vlastní část tady, což mi přijde taky jako originál. Yes. Martine? Dobře. No, dobře. Čau. Zmetek. No nevadí, jakože každý má spolu svůj vlastní část tohoto hradu, já jsem osobně na to zvědavý, jestli se setkáme nebo ne, uvidíme. My jsme 3, 2, 1 a jdeme na to. OK, netejm... Lava! Můžete mi říct, proč já... Děláte si zimě srandu nebo co? Kámo, já jsem tady měl atentátnický slepice. Normálně přiletěla slepice a normálně explodovala. Můžete mi to vysvětlit? Pojď, nejsou furt! Pojď, nejsou furt! Ne! To je super, ale já tam mám lávu a nevím, jak se tam přes toho jako dostat. Nevím, já třeba jako mám, já... Kámo, já se nedostanu nikam. Sorry! Kámo, já se nikam... Ježiš! Wow! Nechci říkat, začíná to teda být opravdu jako těžký, protože já jsem otevřel první velký blok a ani se nikam nedostanu, no. No já nechci říkat, ale já... Pojď se podívat, Václave. Já se začínám bát. Ukaž, co tam máš. Jak se mám dostat nahoru? Tady máš bloky. Ano, tady máš blok. Já bych ti dal bloky, který se měl ještě z minula, jenže to by si nadával, že jsem ti dal... Ty bloky zmizely? Ryb. Já ty si proč? Počkej, tak já ti dám tyhle na... Dobrý, který jo. Co jsi to udělal? Tady máš dřevo, jo? A to ti když tak vůbec hořet nebude, jo? No já... Jako vážně? Jo, mě to vymazalo přímo před ksichtem. Ježiši, já mám toho zubíka na tom náslovy. Já se omlouvám, já na to kašlu a jdu po žlutý, protože tohle nemá cenu. Cože, jak jako, co to je za číty? A jak se mám asi dostat nahoru? To dáš, když jsme ti dali bloky. Jo, vůbec si to nevymazali, prasata, nebo ty. Cože, mám tady lítající prasata. Já měl lítajícího. A měl jsem tady vestičana, který tady pro mě obchodoval mléko. Díky lightningu se z něho stala čarodějnice. Okay. A teď tady po sobě střílí se stěhulákem. Ježiši. Okej. Okay. Já jsem tady měl... Get weak? Já jsem dostal weakness. Já jsem tady před chviličkou měl nějakýho osla, na kterém jezdil zombík, takže velmi skvělé to bylo, jako no. Co si budem? Mm-hmm, super, tak já teďko jaký chcípám, protože jsem se byl uvězněný s tou lávou, že jo, klasika. Checkpoint! Jsi jak srandu? Tam máš checkpointy? Asi ne. No, každopádně, jaký cheaty? Teď jsem byl stejně na začátku. No, ale tak... A hlavně budu mít jeden lucky block navíc, jo? Tak mě dej pokoj. Měl jsi s tím bojovat? Ne, dobře. Okej, okay. Já jsem teďko bojoval se slepicí, jinak v pohodě. Tak pozor, hele, teď tady mám teda tu, mám tady možnost, že tady něco bude lucky, nebo nebude lucky, schválně. Dobrý rap. Nevidím nic. Dobrý skeletoni, ne, to máš skeletoni? Ne, to by na začátku, pište dohaj. Kamarádi. Jak se mám sakra dostat odsuť? To prč, tak já jdu kopat znovu. Mezi tím já už jdu nahoru, checkpoint, ne, ani ten checkpoint si nedá, protože tam mi zabil skeleton. Jakože vím, že jste nám lidi psali, že když tak si máme dávat prostě game mode easy, jo, aby to bylo prostě v pohodě, aby prostě se když tak ty monstra despavnuli jako na peaceful a takhle, ale jak já nevím, my jsme si říkali, že to je takový jako zbytečný až ne, nebo to já nevím, zábava. Právě, že jako nejí sranda, že aspoň jako můžeme furt neustále umírat, že jo. Jasně. Přesně tak. Já jsem teda fakt, že za checkpointem, takže já nevím, Martin, ty jsi taky víc za checkpointem. Já už jsem za checkpointem, no. Tak dobrý, takže
jediný bubl zatím je v nevýhodě, se mi začíná líbit. No protože se mi tady na začátku spadlo to, jak na mě má padat láva, a jelikož se to spadlo úplně na začátku, a já nemám Co je, Martine? No, dobrý. Něco se tím spavnulo, nebo já nevím? Jaká dubový jouš. Hele, já mám zoxidovaný nějaký meč, old and rusty, ready to use. Který odtaz to tady spawnul? Žádnej, co? Ne, ne, kámo, prosím, ať nikdo nepropadne, já tam mám milion TNTček. Já to kašlu, kámo, který, budíš k ničemu tady na spawnu, spawnul ty skeletony a tyhle blbosti, já se nedostanu do hradu. Ty vidr skeletony? No. Ano. Vidr skeletony, creepři tady jsou, vole. Creepři nejsou moji. A já že, o ničem nevím. Moji jsou akorát vidr skeletoni. Aha, každý má svoje, jo, chci říct. To prčic už. Každý den evidentně spavnul něco svýho. Bubla si tam užívá evidentně. Tak, pojď. To si beru. Počkej. Co pak? Co je? Yes! Už zase! OK, hele, nicméně, já tady mám creeper invazi, by the way. Já jsem úplně na začátku. Tak asi evidentně na bubble tady dneska budeme čekat docela dlouho. Kámo, těch creeperů, to si jak srandu ze mě, ne? Ne. Ale... Děláš si prd? Ne! Tady nebyli před chvílí! Co to tady bylo? Ne! Nechcete vidět, jak to vypadá na konci. Kámo, oni jsou všude. Oni jsou všude. Mně se, ne, mně se zničil checkpoint. Ne, prosím. Jo, to by se zničil checkpoint, hello. No právě, no, to je nejhorší, co s tím může stát. Přes držku. Proč je tu těch creeperů tolik? Jak jsem se dostal? Martin, ty máš fakt štěstí, že jsi odešel od nás, protože těch creepů je tady tak tolik, to je hrozný. Já je mám na konci. Aha. Jo, koukám, jak Martin tam taky umírá, tak je, easy. Dělej, běž. No, ne. Dobře, tak já radši si a já se okay, bojím, jo. Abych vám neodbouchl ty jako bloky, upřímně. Chápu. Kurdi, tak už umři. Už umři. Kolik tady toho je. Hodně. Jinak, by the way, možná jsem ti bublo trošičku udělal džouru v tvé lajně, no, tak doufám, že se ti to bude líbit tam. Jo, v pohodě, jakože... Tak já se dostanu nakonec, Naše liney se propojily, jednoduše. Ne, já se nedostanu nakonec, já tam mám tolik velov mobů, že to není možný. No, jo. Žmak, proč tady mám milion koní? Co to je? A, užívej. Ale milion koní, který lítaj. No počkej, to jo, jsou to muly. Jo, to je ode mě. Aha, no, tak děkuju, Martine, za tvé muly. Svičkama. No, jasně, další. Co to je za gasty tady? Co se děje, kámo? Co to je? Bubu, proč to spavnul? Jo, jasně, já to totiž ovlivňuju. No, ovlivňuješ. Já mám pocit, že ten písmo využijem. Počkej, co tady? Jo, dolů, tady, neměl tady být kámo checkpoint? Ne, aha, tak asi ne. Jakože... Jakoby, já se fakt dál nedostanu, velu, pokud nedáte písmo. To zvládneš, my ti věříme. Aha. To zvládneš, Bubu. Zvládneš kámo, já se nedostanu k dalšímu lucky bloku. Ale vážně, já jak nemám nic se bránit. Já nemám nic, no, tak opravdu. To musíš proběhnout. Hele, lol, easy. No tam. Když tam bylo asi miliardu skeletů, který jsou rychlejší než já, ty blbečku. To je za argument. Já nevím. Martine, tak co, dáme mu to nebo ne? Jak by, to je můj server, polepte si Petr. Co je Hadnuk? Tam hoď. Jo. No ty vlovo. A my jsme to měli i na hard? No však jo. No tak to se potom nedivím. Ale hoď to zase zpátky na hard, jo? A ti sranda. Jsem to dal. Okej. Nej, můj, kdyby můžu random users. Fakt, ano, zase tu do arena nebo back to spawn. To jsi pomoh. No. Martine, to si děláš, vlastně. Nedáme si spectate a nebudeme spektovat bublu? Teoreticky můžem. Ne, by the way, já ne, že ne, jo, ale já vůbec teda nechápu, že já jsem z těch lucky bloků skoro vůbec nic dobrýho nedostal, jo. Jako já taky ne. Absolutně nic. Jako jediný, co já mám, tak je ironovej meč a pak dřevěný meč, který má na sobě napsáno, že je zoxidovaný a má jeden attack damage, jo. To je fakt skvělý. Takže velmi, velmi dobré věci jsme jako dostali z tohohle rejsu. Co? Meč? Mám meč, no. Jo. Martine, ty máš taky meč, nebo ne? Nemám. Takže to, co se ukázalo. Já tě umlátím botikou maximálně. Já tě umlátím kostí. Aha. A ještě dokonce mám Night Melon, který mi dává Strange 2. No. Hele, já si dám teda ten spectate. Spektátor a jdeme na bublu. Hovada. Tak a teďko budeme spektit bublu z jeho pohledu, protože to je to nejlepší, co se může stát. Takže bublo, ukaž nám krásně, jak hraješ, jak tam máš milion mobů. Jo, teda ten týpek je dobrý, ten dává dobrý armor. Dík, jak ho mám zabít? Rukou. Jo, jasně, to jsou hra.
Dan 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 dan. A jenom o půl hodiny později, Bublo. O půl hodiny později. Bublo. Dobrá muzika, veď, Martine. Jo, hele, už spadl. Jsou hlada. Martine, ty taky? Cože? Ach jo. Já skválně. Prase, jej! Jej! George! Tvůj kamarád George! Bublo, dělej tak ho aspoň toho poražné, ježišmarja. Je, teď to místo, kde jsme se spojili. Protože to seš na mojí zrovna. Vy jste se spojili? Ano. Bublo, pojď, parkour. Hell, ne. Co dostaneš? Co máš? Já mám dřevěný věci. Máš dřevěný meč, jo! Teď největší sranda by byla, kdyby u Bubly najednou z ničeho nic, prostě, že by mu padl prostě bazuka. Tak vím, že by tady jde padnout, jo. Takže to by byla největší sranda, kdyby to padlo. To by byl vin jak svině, ale. Je, yeah, Mr. Porkshop. Je, yeah, Skeleton Army. Nice. Tak víte, prostě, Bublo. Já nechci jim říkat, ale ty pár těch skeletonů padá k TNTčkům. Ne. Že? Prostě ne. To odpálí. Ty hello. Protože, no, jestli se to toho dotknou, tak je to v hajzlu, Bublo. Hele, hele. 3, 2, cože? Jedna. Co? A tak nic. Divný. Tak já jsem myslel, že to funguje i na ně. Dobře. Jo, zapalovač. Tak si děláš plédrov, než do hajzlu. Bublo, bojuj, dělej. Bojuj. A co já si dělám? Bojuj. Yeah. Glowstone. Velmi dobrá věc. To je asi. Kudy mám jít? Tudy, jenom má přes ty dveře. Musíš si vykopat cestu tím krumpáčem. Ježíš, jste top. Ale, překvapko. Kamarádi! Kamarádi přišli na party! Hovada! Bublo, bojuj! Vytáhni na ně motiku! Yeah! Disguised man! S horkou bramborou! Pozor, ti ji nepředá. Ale... Zabiju už! Ale mi zadek! Je, yeah, přišla posila! Tohle se sama povolená mýmě. Nám to přišlo easy, viď, Martine? Dobrý, Bubu. Bubla byl převálcovan. Yeah! To tady dlouho nebylo. Kdy jsi vzal diamantový meč? Tady byl na zem. OK. Proč jsi tady? Čeho jsi byl ledr? Ne, Bubu. Dík, už máš meč. Cože? Co, Bubla si dal game mode tady na tohleto? Co? Ulep si zadek, jo? Je, yeah, bodyguardi! A počkej, my jsme nahoře, kámo, to je milion iron golemů! Do prči, co to je? Diamanty. Já už si můžu rovnou i survival, takže já už tady můžu hezky u Bubly bejt, takže paráda. Ne, mining to... fatigue? Jak si srandu? Já nevím, co se stalo. No, hele, dobře. Pojďme si to zkontrolovat. Kdo má meč? My dva s Bublou. Kdo má motiku? Martin. Já mám taky motiku. Počkej, já taky, nemám motiku. Já mám ironovou. Co máš teda? Já nemám nic. A chceš motiku? Ale... Chceš motiku? Počkej. Ne, já teď reálně se tady těším to, aspoň. Dřevo. Trošku toho baráku. Tady máš tak motiku. Já se jdu počítat dřevo. Udělej krafťák, prosím, če si ho chceš dělat. Dobře. Ty jsi sebral dřevo. Bum, tady krafťák. Je to jedno dřevo. Co si prosím vás děláte? Neříkejte mi, že si děláte dřevěný armory. Ani nevím, jestli třeba jde udělat ty krásy, podle mě asi ani nejde, ne? Já možná mám plán. Aspoň mám kamenej meč. Cože? Spavnul se mi barák, tak jsem ten barák využil. Chápu. No nic. Cože, kde jsi to sebral? Ahoj. Cože? Kde jsi to vzal? To je fireproof. Kde jsi to vzal? Kde jsi to vzal? Z bloku. Z jakýho bloku? Z tohohle lucky bloku. Lol. Okej, no. Tak jdem, no. Tak co se dá dělat, jako to asi... Jsme lucky blok? Nebo co? Ne, prostě mi to droplo z nějakého lucky bloku. Aha. To je tars. No tak jdem, no. Takže 2D arena, protože toho to jako asi blbě dopadne pro nás dva. Myslím si, že to je asi jasný, co? Počkej, není tady ta? Tady není kovadlina? Ne. Takže asi jako můžem jít do svých nějakých rohů, já nevím, asi tady někam zalezu. Jo. A... Jako jestli mám Martin tohle, tak jsme asi v hajzlu nebo já si myslím, že jo, no, protože tohoto fakt jako začíná být hodně špatný. Takže já si myslím, ty všechny potáky, co máte nebo nemáte. A jdem se asi do toho vrhnout, jako, protože jako nic jiného nám nezbývá. Takže jdem na to, 3, 2, 1, teď! Asi pojím do koho mám jako prvního. Oš! Oh. Kurde, já nic nevidím. A já.
To se může využít, že? Že bubla nic nevidí. Aj, spokojíš do... Jej! Dobrý. Konečně jsem... Konečně jsem aspoň tohleto vyhrál, děkuju. Cože co? Martin, nevá, že máš monstra u sebe, jak si srandu? Proč jsem mi nespawnul dřív? No, já nevím, ale já jsem hodil ty velpoťák na někoho. A já jsem dostal velpoťák, jsem ho dostal na sebe. Ne, na Martina, já jsem hodil poťák na tebe právě. Aha. Já měl taky. Jo, takhle, takže ty jsi mě zabil tím poťákem, ty hajzle? No, protože ty jsi hodil, ty jsi dostal vydrt, že jo? No, já jsem dostal i poison. No, nice. Vím, že ten poison mě zabil úplně. Počkej, Martina, ty máš ještě nějaký jiný na sobě věci, co to je? Já jsem měl na sobě ještě spiky armor jsem si dával. A to má thorns. A to si dostal všechno z těch lucky bloků, jo? Jo. Třeba, a já jsem nedostal vůbec nic, prostě jen klasický normální věci. Já jsem dostal jenom armory, ale nedostal jsem žádný zbraně, takže jsem si právě musel vytvořit aspoň ten meč z toho, no, ale ten jsem vůbec nevyužil. Jasně. Protože jsem dostal poťák. Na jednu stranu je to hrozná škoda, že jsme z toho nic nedostali, přece jenom kdyby jsme dostali nějaký jako fajn věci, prostě ty zbraně a takhle, tak by to bylo lepší. Ale jako to, co se dá dělat, jo, to si budem, no. No, ok, nicméně, nějak jsme to takhle vyřešili a vlastně je to úplně totálně stejný, jak jsme to měli předminule na tom třetím závodě, takže vezmeme normálně dvě ty nějaký hlavy zase, klasika. A tentokrát jsem si to rovnou jako jenom odcvakal, protože před chvilkou jsem možná nedávno ztratil bublovy hlavy, bro, takže lepší, když to budu mít jenom po jednom. Nedávno? No, dneska. Před natáčením? No, co? Vůbec. Doslova vyhazoval nějaký věci, co měl z minulého závodu a vyhodil i ty hlavy, co měl u sebe, zmatek jeden. Ne, co? No. Dobré, tak to byl teda pátý závod, byl teda docela dost hard. Co nás čeká příště? Příště tady máme konečně něco médium. Oh, a proto astrální lucky bloky. No to bude hodně vtipný, no. Medium rare. Medium rare. Jasně, no. Takže s parkourem, tak to bude jedno velký padání, takže doufám, že se na to těšíte a uvidíme se příště. Tak zatím, čus. Čus. Ahoj.